Vítejte u dalšího dílu našeho podcastu. Jmenuji se Tomáš Arsov a děkuji vám, že jste se k nám dnes připojili. Mám pro vás skvělý díl plný inspirace, poznatků a vzrušujících příběhů. Ať už jste s námi od začátku, nebo jste u nás poprvé, jsme tady, abychom vám přinesli to nejlepší ze života lidí. Máme to také skvělého hosta a tím je Klára Kolmazníková, bývalá členka skupiny Holky, zpěvačka, maminka a to všechno v jedné osobě. Takže se můžete těšit na hodně zajímavých poznatků. Pohodlně se usaďte, vychutnejte si svůj oblíbený nápoj a poslouchejte, jak se ponoříme do dnešního tématu. Vítejte u pořadu Osobní prostor Tomáše Arsova. Kláro, dobrý den, já vás moc zdravím. Já děkuji moc krát za pozvání. Nemáte vůbec zač? Já si myslím, že nějak sáho dlouze vás představovat nemusí, protože si nemyslím, že by byl člověk, který by vás neznal. Všichni jsme s vámi vyrůstali. A já musím říct, co mě dneska napadlo, vlastně když jsem věděl, že jste přijala pozvání, že se uvidíme. Já normálně, protože běhám, teď jsem běžel půlmaraton v Ústí nad Labem a ve svém playlistu na telefonu, který mám, tak mám váš velký megamix. A musím říct, že na to se tak dobře běhá. Je, tak to se dá. Takže normálně, opravdu, mě to totiž vždycky jako... Motivuje. No a ten váš velký megamix, který má asi 8 minut, nebo nevím. Mm-hmm. A musím říct, že teda to je nakopávač na běhání jak blázen, takže... To je možná motivace pro další běhání. Ano, ano. Takže jenom jsem říkal, že to vám musím říct na začátek. Můžete nám o sobě něco říct a čím se vlastně teď zaobíráte? No, tak co bych tak osobně řekla? to je docela zajímavá otázka, protože mám pocit, že přesně takhle specifikovanou otázku jsem ještě nikdy nedostala. A tak určitě samozřejmě, jak jste zmínila, jsem teda zpěvačka, tak to na prvním místě, kde to ruku v ruce s tou maminkou. A taky jsem již několik let moderátorka, protože jsem dostala vlastně šanci moderovat různé akce společenské a tak dále. Takže jsem se toho chopila a začala mi to hrozně moc bavit. Takže vlastně tohle to tak nějak jako dá se říct všechno sem, hlavně teda co se týká té práce, tak opravdu tomu zpívání se vlastně věnou už 24 let a půl. Krásný. Takže příští rok bude trochu výročí a přiznám se, že teda plánuji něco většího. Takže na to se hrozně moc těším. No to mi určitě také, posluchači a diváci také. Jak jste se dostala ke zpívání? No tak já jsem vlastně z hudební rodiny, kde vlastně maminka měla svou kapelu, kdysi dávno tatínek hrál na trumpetu a ten měl taky svou kapelu, takže vlastně já jsem v tom vyrůstala. A když mi byly asi 4 roky, tak poprvé, což já se teda určitě nepamatuju, ale poprvé, když jsem stála před zrcadlem, zpívala jsem a řekla jsem mamce, víš, mami, já budu jednou zpěvačka, jednou seš ty. No a maminka se tomu zasmála. No pak samozřejmě já jsem znala v té době, když jsem byla malá, tak jsem znala všechny možné texty vlastně od Eveny Modráčkový, Marie Rotový, Ivety Bartoši, protože maminka to vlastně s tou svojí kapelou zpívala. Takže jsem to znala a zpívala jsem si s ní. A pamatuju si, že vlastně první takový náznaky, že vždycky, když jsem třeba přijela k babičce na kapu, a jsem tam vlastně místním dětem zpívala u rybníka. A oni říkali, hele, to určitě budeš jít zpívat, a to já ono, že bych různě chtěla, ale byl to prostě takový ten dětský sen. A já jsem se zatím šla, pak jsem začala vlastně chodit do sboru, no a potom jsem hrozně moc chtěla rekonzervat. Přijím, že moje maminka mi řekla, hele, já bych chtěla, aby se měla na nějakou normální školu a abys měla maturitu. No, což na samozřejmě rekonzervatoři je taky maturita po 4 letech, ale prostě chtěla, abych měla vystudovanou nějakou podle ní normální školu, pro mě to byla normální škola konzervatoř, ale prostě šla jsem teda studovat na gymnázium. No a poté jsem šla hnedka vlastně na konzervatoř Jaroslava Ježka. Ještě musím zmínit, že vlastně když už jsem chodila na to gymnázium, tak už jsem chodila na soukromé vědy a vlastně zpěvu a už jsem tak jako měla takový ty ambice opravdu se třeba podívat na nějakou soutěž. A prostě fakt jsem si šla jakoby za sem. A těsně předtím, než jsem šla vlastně na konkurs skupiny Holky, tak jsem jela tenkrát do Hradce, kde byl talent roku 99. A já jsem se umístila vlastně na druhém místě, takže to jsem byla tenkrát hrozně moc jako šťastná, protože jsem si říkala, tak možná, že opravdu to má nějaký smysl a že teda bych třeba se tomu mohla věnovat i profesionálně. Pak jsem nastoupila na školu konzervatoř,
A vlastně hned v prvním ročníku moje profesorka zpěvu, Virginie Valperová, věděla, že bych teda chtěla trošku jako by se tomu věnovat víc. No a jednoho dne se přišla do školy, bylo to v dubnu, a ona mi říká, že na státní konzervatoři je dneska konkurs na dívčí skupinu. A jestli se tam nechci jako podívat, že mě vypustí ze školy, tak je úplně nadšená, jsem tam běžela. A tam už vlastně seděl Petr Fider, a seděla tam tehdy vlastně moje spolužečka ze školy Radana a dalších XX holek. No, tam jsem zaspívala, já si pamatuju, že jsem zpívala od Ivety Bartošové Víš lásko. No a... Což si myslím, pardon, že vám zkážu řeči, že to... já jsem teď viděl vlastně ten dokument o Ivety Bartošové a znali jsme se, my jsme přátelé v jednu dobu. A já si myslím, že to je hodně těžší s tím vatý. Není to úplně jako, ono to jako, známe všichni, spoustu lidí to má jako takové ty české odrhovačky, ale já si myslím, že si na tom spoustu zpěvaček vyláme trošku. Za první jsou výš posazený, ona měla vlastně ten sopránek svůj, takže jsou výš posazený a za druhý a si myslím, že ty melody nejsou tak jako úplně jako sápal ve střezu, co se budeme. Takže není to asi úplně, ale samozřejmě já jsem třeba k Ivetě měla od malička právě tím, že jsem to poslouchala, tak jsem měla třeba k jejím písničkám velice kladný vztah. A už od rybníku na kvěl. A už od rybníku, ano, od nějakých desk těla, kde jsem to zpívala. No. A takže když se vrátím k tomu konkurzu, tak vlastně Petr Fider tam tenkrát psal nějaké poznámky. Pamatuju si do dneška, jak nám říkal, holky, tak podívejte se. Ale to byly ještě holky jako svedy, jako že nám prostě nás oslovoval. A říkal vlastně, no takhle, já už jsem si jako vybral na jeden konkurzu dvě blondýnky. Takže já bych chtěl založit jako skupinu o čtyřech holkách a ty dvě blondýnky teda už mám, takže ještě bych jako, aby se to nějak mixlo přesně tak, takže vlastně jsme z toho pochopili, že další blondýnky už ne, takže já jsem v té chvíli, když to vlastně Petr řekl, tak jsem si říkala, tak asi už půjdu domů a pak jsem si říkala, tak počkám tady ještě. No a on vlastně potom, když ten konkurs skončil, tak nám po těch svých poznámkách různých řekl, že se rozhodl úplně jinak a že ty dvě, co už mám vlastně vybrané. Takže bohužel budeme se pustit, protože tady našel čtyři, které se mu líbí jako dohromady spolu. No a pak vlastně řekl moje jméno a další třech vlastně kolegy v té době, takže já jsem byla hrozně šťastná. A tak to vlastně začalo, tak se to odstartovalo, protože my jsme jeden den udělali konkurs a hned druhý den jsme jeli vlastně natáčet ke Karlovým horům single, který se v té době jmenoval už jen Vlik, byl tam ten první. A takže vlastně to začalo a rozjel se ten vlák, který chvílík úplně. Co asi mnoho lidí neočekávalo. Co vás nejvíc inspiruje? No, tak já si přiznám, že asi moje dcera, 11letá, protože vlastně od té doby, co jí mám, tak samozřejmě ten svět je trošku jiný, je pestřejší, barevnější. A vlastně všechno, co dělám, tak si říkám, za první, abych skloubila s tou holkou a za druhý prostě se dívám, jak roste, jaké ona má názory. Ona teda vlastně jezdí na koni a tancuje, takže není úplně tak daleko od té muziky, protože samozřejmě... Má to v krvi. Má to v krvi, má hlavně v krvi teda ten rytmus, no. Takže já jsem pro zaní hrozně moc šťastná a to je asi takovou jako mě největší motivací, se přiznám. Nastavuje vám zrcadlo, tak jak jsem vždycky říká, že děti jako rodičům nastavují zrcadlo. Jak kdy, ale spíš ano. Jo. A děsí vás to, nebo to vidíte jako velmi pozitivní? Já jsem pozitivní. Já vždycky říkám, a to vidím u svých klientů, děti jsou vizitkou rodičů. Ano, a to je pravda. Oni se to zrcadlí. Ano, je to pravda a já si myslím, že je strašně moc důležitý, aby jsme ty své děti, to tomu všeobecně, své děti vychovávali k tomu, aby opravdu, když to bylo úplně o základu, měli pozdravit, měli poděkovat. Když prostě dneska vidím spoustu těch dětí, já vím, že jako puberta je v uvozovkách nemoc, no, my už máme taky takovou puberta, ale prostě takový ty základní věci, které mezi lidské vztahy by měly vlastně obsahovat, to by tam prostě mělo být. Já bych k tomuhle připojil ještě i mezi lidské vztahy a ty základní návyky, chování by tam měly být, ale i hygienické. Já se někdy opravdu, když takhle jako jsem ve společnosti nebo já hodně cestu, tak na letištích, tak já se někdy děsím toho, co opravdu vidím, a tím to by možná bylo dobré, aby se někteří lidi nad sebou zamysleli nad základními hygienickými návyky, protože prostě v dnešní době, v roce 2023,
si myslím, že toto jsou věci, které bychom neměli ani rozebírat, jako jim slušnost pozdravit nebo si umít ruce po toaletě. Můžete nám popsat váš typický den? To mě zajímá, jaký je typický den zpěvačky. No, tak samozřejmě já mám teda daleko víc práce asi o víkendu, ale tím, že jsem teda maminkou, tak samozřejmě náš jakoby týdenní budíček je kolem 6 hodiny ráno. A připravím snídaní, připravím svačinu do školy, my dojíždíme zhruba 20 km, takže samozřejmě musíme vyjet trošku dřív. No a většinou, když vlastně vypustím dítě do školy, jak já říkám, a tak se jdu zaběhat. Mám ráda běh, ale já se přiznám, že to kombinuju vlastně běh s rychlou kůzí. Mě to vyhovuje daleko víc. A tím, že mám i nějaké jakoby zdravotní záležitosti, tak mě to prostě jako je to pro mě lepší. To já vždycky říkám, tím, jak jsem začal běhat, já jsem jako neběžec a ještě se svou vrozenou vývojovou vadou bych neměl vůbec běhat, ale běhám maratony a našel jsem v tom záležitost, protože já říkám, to je nejlepší psychohygiena. Ano. Je to, člověk si to odpočíne a opravdu taky nemůžu kolikrát, jako opravdu jdu až za hranice svých sil, ale ten pocit, když člověk doběhne, já říkám, teď je všechno jedno, i kdyby padali trakaře a všichni lidi, co mě nemají rádi a vůbec se mi to úplně jedno, protože já říkám, ale teď jsem si udělal takový svůj malý rekord a doma a zase něco sám pro sebe. A je to potřeba v tom dnešním těžkém světě a tlaku, který na nás je, si myslím, že to je fajn, aby člověk dělal něco pro sebe a poslouchat to své tělo, pokud chce ty kilometry jít a dva, teda kilometr běžet a dva jít, tak je to jenom na vás, jako nikdo vás nemůže nutit, takže... Přesně tak. Tak to jste řekl úplně krásně, protože tak to je a já se vždycky vyčistím tím hlavu. Kdyby to měla být jenom ta chůze, tak si tím hrozně vyčistím hlavu a právě od určité doby jsem si řekla, že si prostě ten čas pro sebe, ať už je to běh, ať už je to procházka nebo cokoliv, nějaký jako relax, tak si prostě minimálně 30 až 60 minut denně najdu. Prostě čas jenom pro sebe. Já jsem vždycky měl pocit, že jít běhat a teď jsem si říkal, ježišmarek, tak mi se převlíknu, budu běhat, než to ujmu. A myslel jsem si, že to je, že potřebuji 3 hodiny. No. A teď vlastně, když chodím běhat, tak řekněme, že to trvá celé hodinu. A vlastně to je jenom jako hodina, kolikrát trávíme čas na sociální sítě hodinu, nic jim nezískáme, protože všechno to, co my už jsme viděli, všechny fotografie už tam byly a vlastně je to, strašně nám to zabíjí ten čas a vlastně ani to není zdravé, takže ono je lepší si zaběhat. Prostě jít do přírody, jako už jenom, já třeba miluji lesy a jak jste třeba říkal o tom, že si dáváte nějaký ten cíl, tak já zase miluji třeba s Holkou hodně cestujeme i jakože po horách a vždycky se dám nějaký cíl, co vyšlápneme. Dcera vždycky hrozně nadává, protože ze začátku, protože vždycky říká, že se jí nechce, že jí bolí nohy a že to je to hrozně daleko a kolik ještě kilometrů a že to je moc vysoko. A pak tam přijdeme, vidíme ten výhled a i o malé nadšená, takže to jsou vždycky naše cíle. Takže já tomu naprosto rozumím. Jaká byla největší výzva, které jste musela čelit, která ve vás zanechala takový nějaký jako čáru na čáře života, největší výzva? Tak, tuhle otázku jsem nikdy nedostala, to je 100%. A když se na tím zamyslím, tak asi největší výzva byla to se souvisí s mojí dcerou, že vlastně, když jsem ji přivedla na svět, tak už jsem věděla, že není budu sama. A v té době, kdy jsem prožívala nějaké období, ne úplně idylické, tak jsem trošku měla z toho jakoby i svým způsobem strach, ale všechno se zvládlo a dneska jsem to ještě snažila. A mám jenom pro sebe, to je super. Teď jak to vyprávíte, jak jste to řekla, tak v životě každého z nás se dějí věci, které se nám v ten moment nelíbí. A mnohdy lidi nám tají, že třeba někdo je ze show businessu anebo je viděn v tom mediální city, že má vlastně lehčí život. A ono to tak není, protože i my jsme lidi, prožíváme vlastně úplně stejný problémy, starosti, jako kdokoliv jiný, ale o to je to horší, že to vidět na té veřejnosti. Že se nemůžete nikam zahrabat, protože ty lidi prostě na vás ukazují tím prstem a o to je to těžší. A neexistuje tady nějaký pravidlo, že kdo je slavný, známý, úspěšný, že má nějakou vesmírnou imunitu od neštěstí. A mě, byť se dějou někdy ty těžší věci, které se nám není, tak jak se snažím z toho naučit a potom vlastně
zpětně, když se na to koukám, tak říkám, ale mělo to tady být, ten život být někam nastěhovat. Tak právě jak jste to říkala, tak mi to přišlo takový, že jako v ten moment asi to bylo. A určitě bylo teda hodně těžký, ale... Bylo, ale mě to strašně přesně tak, mě to sformovalo, strašně mě to posílilo. A jenom musím k tomuhle dodat, že vlastně já jsem dostala nabídku natočit o sobě dokument a vlastně byla to taková zpověď. A tam jsem vlastně jako říkala takové ty věci, třeba i které nebyly moc jako úplně příjemné. Tak. A já jsem se toho trošičku bála, protože jsem si říkala, že přece jenom jako spousta článků vyjde, víme to, jak to je, že je nějaký nadpis, lidi si to ani nepřečtou. A vlastně už mě soudí. A tak jsem si říkala na druhou stranu, tak proč ne, tak s tím půjdu ven, prostě tak byla o tom svém životě, když chtějí, tak o něm teda řeknu a uvidíme, jaké budou reakce. A já se přiznám, že ještě po vlastně vysílání toho pořadu, zhruba 2 až 3 měsíce jsem dostávala vlastně reakce těch lidí a všechny byly pozitivní. Já jsem nedostala jeden negativní nějakou... Zpětnou vazbu. Přesně tak. To bylo úplně skvělý. Takže jsem si říkala, a spoustu lidí právě, jak jsi říkal, najednou říkali, ježišmane, ale ty jsi vlastně úplně normální holka. Proč jako ne? Hele, jak teď jste to zmínila, tak mně se stalo minulý rok v prosinci šílený silný syndrom vyhoření. Já jsem panické ataky, syndrom vyhoření, epileptické záchvaty. A pro mě to bylo, opravdu já jsem se na psychiatrii, a pro mě to bylo tak těžké, že já jsem to vnímal jako zklamání sám sebe. A zklamání těch lidí, že se mi něco jako nepovedlo, protože se ode mě vždycky očekává, že to, co já udělám, bude ne 100%, ale na 1000% dobře. A já jsem si pak uvědomil po asi týdnu a já říkám, já o tom musím začít mluvit veřejně. A začal jsem o tom mluvit, začal jsem dělat různé taky podcasty, články, protože toto téma je na denní bázi, potkává to lidi se show businessu, podnikání, školství, je úplně jedno, kolik vám je, odkud to může hodně lidí. Obrací se na mě lidi, abych jim pomohl, co s tím. A já jsem jako mírně v šoku, že těch je opravdu tak hodně. A ty syndromy vyhoření, panické ataky jsou prostě opravdu všude. A toto téma bylo potřeba otevřít, takže jsem se do toho pořádně opřel a bál jsem se toho, protože jsem vlastně říkal, že ukážu něco, co se mi nepovedlo a nějakou svoji jako slovou stránku, ale já jsem se od toho odprostil a říkám, lidi, kteří to mají pochopit a pochopí, pochopí. Kdo ne, bohužel já se nemůžu zavnitřit 100% lidem a kdo mě nemá rád a také se na to nekouká, to tedy mě neposlouchají, ať si jdou třeba na pivo nebo prostě jdu dělat to, co chtějí, ale toto je nějaká message pro lidi, aby se o tom nebáli mluvit, aby se to otevřelo, protože i to potkalo mě a já jsem si vždycky říkal, ale mně se to nestane, já nekouřím, nepiju alkohol, sportuju, žiju zdravě. A říkám, já jsem v pohodě, ale no, když pracujete 18 hodin denně a ten tlak je tak velký, tak prostě to přišlo, tak jak to přišlo, tak proto chci říct, že lidi by se neměli bát o tom mluvit a může se to vlastně potkat kohokoliv. Takže proto jsem sdílel úplně to, co jste říkala, tak mi tam hned najelo tohle, protože je to vlastně trošku odjinut, ale vlastně ten princip je úplně stejný. Na druhou stranu, nějaký váš pracovní úspěch, na který jste hrdá? Tak pracovní úspěch, já se bych teda zabrousila do té skupiny holky, teď to, že nám se podařilo vlastně tenkrát získat více 2001, myslím, že to bylo bronzového slavíka. Takže to si myslím, že bylo jako pro nás velký úspěch. A potom byli jsme třeba v Chicagu nebo byli jsme na Ukrajině, tam jsme vlastně stývali pro asi 25 000 lidí, což byl obrovský zážitek. A tam se taky úplně každý jako by v té době nedostal, takže to no, vlastně... Ani možná to mluvíte, tak přemýšlím, když se řekne dívčí česká skupina, tak jako vy jste první, co mi najede, skupina holky. Vy jste vlastně udělali takový, jako řekl bych, převrat a nastartovali tu hudební scénu tímhle směrem, že to zanechalo v nás asi samozřejmě teď. Ty skupiny jsou jiné, ale když by se někdo zeptal, ale dívčí česká skupina, tak bych řekl holky. To je jako, to, co mi napadlo. Je to pravda, protože samozřejmě i já, jako to, třeba to ode mě budou posluchači brát jako jiná, že si řeknou, no tak u nás v té skupině mladé to tak bude, ale je pravda, že samozřejmě byly
a i jsou teďka nějaké dívčí skupiny, ale prostě asi toho úspěchu, kterého jsme dosáhli a tím, že jsme asi byli fakt jako první, tak samozřejmě, a ještě musím teda zmínit, že ty písničky si myslím, a tohle si stojím, že Petr Federer udělal opravdu písničky, které do dneška jako se dají zpívat, dají se poslouchat. A mám pocit, že prostě i za těch 20-25 let prostě jsou jako nesmrtelný. Jako já to můžu potvrdit, protože já jsem na to běžel teď půl maraton nad Labem, takže ty písničky jsou opravdu nesmrtelné a jsou to... Já si taky občas poslechnu. A hlavně i zpívám vlastně do dneška a vystoupení nějakého kolena, jak no, říkám. Vidíte, já si zpívám s váma na maratony. Jak se vyrovnáváte s tlakem a se stresem? To je tak. Dobrá otázka. Takový na tělo. No, tak co se týká stresu, tak tam jsem si ležela právě nějaké období, a které se tam bohužel podepsalo na mém zdravotním stavu. Takže mám za sebou vlastně několik let, které nebyly úplně v pohodě. Dá se říct, že v té době jsem tomu podlehla, tomu stresu. Takže to bylo samozřejmě špatně. A po pár letech, kdy jsem začala mít nějaké zdravotní problémy, pak jsem to začala prostě řešit s doktorem a tak dále, tak jsme vlastně přišli na to, že jen počátek toho byl ten stres. No a já jsem se to v té hlavě snažila začít prostě, jako, že budu jinak myslet, jinak přemýšlet, že ten stres budu prostě potlačovat a musím říct, že zhruba necelé dva roky už se mi to podařilo. Až teprve vlastně teď. Ale zaplatím za to, protože já jsem jako hrozně ráda. A i když se mi kolem mě dějou věci, které třeba by člověka dokázaly dostat na kolena, nebo abych právě byla v tom velkém stresu, tak pořád si říkám, je to život, je to nějaká zkušenost, asi to tak má být. A pořád si to prostě přemýšlím v té hlavě a snažím se být pozitivní, pořád se usmívat, i když prostě třeba nejde do smíchu, ale snažím se, fakt se snažím. A změnila jsem hodně to myšlení a musím říct, že klepu to, teda, že se mi to začalo dařit. Mě teď tady napadá spoustu věcí, mně se líbí, jak bychom se mohli doplňovat. Tam, já vždycky říkám, ono hodnotit životy druhých, anebo někomu radit, to je jednoduché, je to hrozně snadno. Ale pomoc sami sobě, práce vlastně sám na sobě je opravdu hodně těžká. A proto já vždycky říkám, ať první lidi řeší své vlastní životy, než jakkoliv jdou řešit komukoliv, protože když si nedokáže člověk pomoct sám sobě, jak můžeš pomáhat někomu druhému a tady přesně platí to jako v letadle. První dejte masku sami sobě a potom dítěti. A já jsem tohle pochopil až na té psychiatrii, kdy mi ta doktorka říkala, až bude padat na podlo, tak vy tady budete zachraňovat lidi kolem a vy sám se udusíte. Tam je to všechno docvaklo, že opravdu musím něco změnit a musím pomoct nejdřív sám sobě, abych tady mohl další roky fungovat. A já jsem si přečetl už stovky knížek a když jsem přečetl první, alebo když jsem viděl dokument Tajemství z roku 2006, tak jsem si říkal tak, teď vím, jak vést ten úspěšný život, jak prostě to tady budu mít ten úspěch úplně ve všem. Prdlajs, celý život se máme co učit. Vždycky přijde někdo a něco, kdo nám ukáže, hele, ještě to jde takhle. A když už si řeknete, no tak já už jako jsem zažil úplně ten strop, mě už nic nepřekvapí. Vždycky přijde někdo nebo něco, kdo vám ukáže, hele, ještě to jde takhle. A někdy nám zbyde už jenom opravdu koukat a říct si, ty bobo, tak jako se nemazec. Takže je to tak. Jaké jsou vaše budoucí plány a cíle? No, tak já mám plán na příští rok docela hodně. Tak co se týká třeba podcastu, teda současnosti, abych neříkala už jenom příští rok, tak mám samozřejmě vystoupení a strašně mám jako radost toho, že se ujalo to moderátorství nebo ta moderace. Takže většinou ty akce jakože třeba moderuji a v rámci toho třeba i ho víku zaspívám. Já tomu říkám takzvaně dva v jednom. Teď jakby úplně přesně jsem to chtěl říct, říkám dva v jednom. Takže to mě strašně moc jako baví, takže samozřejmě mám vystoupení, do toho vlastně jsem ještě součástí teďka projektu, nového projektu, který se jmenuje Projekt 23. A ten vznikl úplně takovou jakoby náhodou, že já jsem vlastně dostala před xx měsíci nabídku je zpívat do ženské věznice. A já jsem se toho jako, ne že bych se bála, ale měla jsem se takový respekt a říkala jsem si, že vlastně nevím, co od toho čekat. A tam vlastně vzniklo přátelství vlastně s lidmi, nemyslím teda přímo s vězenkyněmi, ale jakoby s těmi lidmi okolo. A plus vlastně, jakož jsem chtěla mít takovou nějakou jakoby vzpomínku na tento den, tak jsem se sebou vzala kamarády,
kteří to natočili. A je napadlo vlastně, že ty o tomto prostředí, o těchto tématech, nejenom jako vězenských, ale třeba drogových, domácí násilí a tak dál, že by se prostě zabývali těmito tématy. Takže já jsem vlastně byla taková iniciátorka založení vlastně toho projektu 23 a s nimi teda taky obrážíme vlastně Českou republiku. A to je hrozně moc fajn. Takže tohle a teďka vlastně ještě nově jsem se dala dohromady, zase aby bylo něco ještě pro děti, abych toho měla víc nabídnout, tak jsem se dala dohromady se skupinou Maxíci a s nimi teda zase děláme vlastně takové hodinové vlastně zpívání, jmenuje se to spolehky do pohádky, takže zpíváme pohádkové písničky. Je, teď a to bych chtěl taky slyšet, protože já u mě znám, že já miluju pohádky, takže rád si to poslouchám. Dobře, dobře. Co byste poradila lidem, kteří by chtěli být uznávanou slavnou zpěvačkou jako my? Takhle, já nevím, jestli jsem uznávaná a slavná, protože já si říkám, že jsem známá. Tak, řekněme známá. Já si myslím, že to, co máte za sebou a čím jste si prošla, jo, tak, můžeme to tak říct. Dobře, já nemám ráda třeba ani slovo, když někdo třeba řekne celebrita. Já jsem vůbec... Tak to jste tady na správném místě. Já to prostě až nesnáším, když se mám vytřímná. Tak a já mám nálepku kadeřník celebrita. To je, já když to slyším nebo nejde vidím a vždycky říkám, nepište to, neříkejte to, protože já nedělám rozdíly v lidé. A mě je úplně jedno, jestli mluvím s váma, jestli bych mluvil s anglickou královnou, s paní tamhle, nějakého města. Já říkám, všichni jsme lidi a prostě proč by někdo měl mít něco víc než někdo jiný. Já jsem na to úplně, mě to tak strašně vadí. A že jako já říkám, je to opravdu mi to vadí, a to není nějaká póza, mě to jako až mi to rozčiluje. Prostě celebrita a kadeřník celebrit a já říkám to, a hlavně ty lidi to někdy podávají jako tak jako až urážlivě, že jsi seš ta celebrita. Ano, a já zase třeba slýchám, mám většinou od mužů, no jo, prý jsi se mnou bavila, ty jsi přece ta zpěvačka. Jako... Já říkám, ano, jsem zpěvačka, ale jsem taky máma, jsem normální žena. A mám normální prostě život. Já si myslím, že víte, co vždycky, protože za mnou chodí spoustu lidí, chce se mnou bavit, fotit na, a já říkám, když ty lidi přijdou, já to mám rád, já rád poznávám nový lidi, inspiruju se těma jejich života, a je to fajn, ale když za mnou někdo prostě přijde tak, s takovouhle energií a takovým tím jako opovržením, no, jsi to celé vrtále, můžu se s tebou vyfotit. Mě to teda jako fakt lidi vadí a kolikrát mám tendenci říct, hele ne, protože prostě až přijdete normálně, slušně se mě zeptáte, tak jak já s vámi mluvím slušně, tak se mnou budete také mluvit slušně. Potom je to v pořádku, ale jsou někdy ty lidi neznají ty hranice. Máme úplně stejný názor, teda se přiznám. No. Takže jaká byla otázka? Co byste poradili lidem, kteří se chtějí dostat do toho místo? Za svým cílem. Prostě pokud mám něco rád, něco mě baví a aspoň trochu mi to nějakým způsobem, nebo myslím si, že mi to jde, tak jdi si za svým cílem. Prostě hlava nehlava, prostě ne, tak to zase přeháním. Ale opravdu jít si za svým cílem, protože jako jsem to měla já, třeba opravdu ve 4 letech jsem poprvé řekla, budu zpěvačka a celý dětství, pubertu, prostě šla jsem si zase. Jo? A i když se mi třeba někdo smál i ve škole, třeba byli i tací spolužáci, kteří novou, prostě ve zpěvačka a pak jsme měli školní sraz. Hele, ty jsi to fakt jako dokázal, ale já říkám, že k tomu musíme mít trochu ještě štěstí. Myslím, já jsem byla třeba ve správnou chvíli, na správném místě. Teď jste to řekla taky, modlý, někdo mi říká, ale ty máš štěstí, tohle. Já říkám, je to svým způsobem štěstí, ale to si myslím, že podmíněný tím, jak jsme nastaveni, jak přemýšlíme a ono nás ten život a potom navede. Samozřejmě, že to není zásluha jenom moje, ale bylo to správný lidi, ve správný čas, ve správném místě. A ono to potom už to jede, ale je to primárně o tom, jak jste nastavený, protože pokud budu přemýšlet negativně, na všechno budu nadávat, budu otetovaný, počmáraný, budu brát drogy a budu se tady pálet někde ve škarpách, tak si myslím, že úplně to jako asi nepůjdu tím správným směrem. Takže myslím si, že to je o to vnitřní nastavení, což vlastně v tom odvětví, kde jsme je mnohdy těžší, protože lidi chodí a teď vám tloukají do hlavy ty klíny a ono vyselektovat, kde je ta pravda, kde je to OK a kdy už to je jako za hranicí, je hodně těžší a je to hodně vyčerpávající. Já bych to možná doplnila o to, že jsem strašně nalabená a už si teda opravdu i vybírám, dá se říct přátelé, a vlastně snažím se, aby ty lidi kolem mě byly pozitivní. Já vím, že přesně už to tady zaznělo, každý máme nějaké své problémy, prostě nejsme pořád v pohodě.
ale myslím si, že je strašně důležitý, aby jsme kolem sebe měli ty pozitivní lidi, kteří nás právě nebudou nás chlácholit nebo nám budou pořád říkat, že jsme úžasní. Ale prostě opravdu ten život je takový veselější. Protože když se pořád jako uzavíráme a nebo prostě si říkáme nějaké ošklivé věci a bavíme se s lidmi, kteří nás trošku jako potápí, tak je to špatně. Já jsem četl v jedné knižce a myslím si, že to je naprostá pravda. Čím jsem starší, tak si to uvědomuji, že 7 lidí kolem nás nám vlastně utváří nám život. Jejich názory, postoje, myšlenky. Takže těch 7 lidí, s kterými se setkáváte nejčastěji, vás vlastně směřuje tím životem, protože si to mnohdy ani neuvědomujeme. Já třeba říkám, že jsou to vlastně mý zaměstnanci, lidi v salonu, se kterými pracuju, protože se s nimi vlastně vidím od rána do večera, téměř den. A já říkám, ale já vás vidím víc než vlastní rodina. Takže já bych vlastně v tom svém týmu nechtěl opravdu nějaký negativní smýšlející lidi nebo někoho, kdo má prostě nepořádek ve svém životě, protože říkám, ale já to nechci kolem. A to mi trošku nahrávalo na to, že vlastně člověk nezní to hrozně, prostě to tak je, měl by být trošku sobec. A přesně, my se třeba na sebe a pak je to už... Já jsem říkal to už v mnoha dílech a říkám to, já jsem si letos pořídil velké koště na to, abych zametl ten prostor kolem sebe. To je hezký. A že to koště teda je velký. Velký. Můžete nám říct o nějaký chybě, kterou jste udělala? Jste na max. Tak já myslím, že asi jsem dělala hodně chyb a teďka úplně konkrétně mě jako nic asi nenapadá, ale určitě myslím si, že třeba v minulosti člověk třeba něco řekl, co třeba nemyslel až tak doslova a ten člověk si to vzal jinak. A, takže ale já jinak si myslím, že samozřejmě chyby děláme všichni, ale zase z těch chyb přesně jsme od toho, že se člověk jako poučí. A myslím si, že dneska opravdu už jako zvažu, abych udělala tu chybu. A přesně, čím jsem starší, tak tím vlastně jako se připadám, nejchytřejší to asi ne. Ale asi to je plně. Kdo byl nejvíc inspirativní člověk, kterým jste potkal? No, tak to je místě a to byl Karel Gott. Karel Gott a... Jednoduché a krásné. Ano, určitě nebudu to asi rozmazávat, protože zná jsem ho osobně. A byl to naprosto úžasný člověk v chování, ve všem. Nejenom výborný zpěvák, ale myslím teďka trhal to chovářecky. Co si myslíte o současném stavu hudební scény České republiky? Tak vy dáváte takové otázky, které jim nikdo nebylo. To je dobrý. No, tak jako já musím říct, že myslím si, že v dnešní době hlavně jsou na scéně hodně kapel. Živé kapely, což je dobře, protože já sama s tím koketuju, s tímto nápadem už několik let a vlastně, když jsem sledovala Kulatiny, tak divadlo Semafor, kde jsi vlastně byla i členkou, tak jsem měla vlastně za sebou kapelu a bylo to prostě super. A jelikož právě na příští rok se připravuju, tak taky i s kapelou. Ale myslím si, že ty kapely, že mají něco do sebe, je tady asi velký výběr, si myslím, že si každý můžeme jako vybrat a jestli třeba můžu i říct třeba, kterou kapelu já úplně jako zbožňuju. Určitě. Tak to jsou Černásky, prosím. A já bych se vám mohla zaspívat, tak Klárek, to s tobou vypadá na nic. No, ještě by se to No právě. Ne, tak Černásky jsou pro mě jakoby asi top kapela, jo, protože mám fakt jako moc ráda. Ale je tady spousta dobrých kapel, je tady spousta dobrých zpěváků a zpěvaček, které uznávám a tak když jsem řekla kapelu, tak třeba ze zpěváků uznávám Marka Silceného. Už z důvodu toho, že si vlastně píše písničky, texty jsou o životě, jsou o lásce, což prostě láska na zpěváři píše celý život, o vztazích a co se týká zpěvače, tak bych možná zmínila Oblu Novou, kterou taky znám osobně a je naprosto úžasná a je mi strašně moc sympatická tím, že má jako já ráda lidi, jde mezi lidi, nebojí se lidí a komunikuje s nima. A to já prostě uznávám. Mně se líbí ty jména, co jste vyjmenovala, tak jsou to lidi, kteří mají nějaký příběh. A já vždycky říkám, ono, ten příběh je král. Je to skutečný příběh, není to nic, že jako, hele, tak já budu zpívat, vymyslím si nějaký story. Ono to má krátký dosah, protože ten skutečný příběh je prostě král a ten vyhraje nad vším. A když je to autentický a reálný, tak myslím si, že teda já to tak aspoň mám,
ale myslím si, že i na té hudební scéně je to hodně sám v těch písničkách. Že to prostě zasáhne ty lidi, že to není něco uměle vykonstruované. Poslední otázka. Co byste chtěla zmínit na světě, kdyby to bylo ve vaší moci? Kdyby to bylo v mojí moci, tak určitě nemoce. Nemoce. Aby nebyly nemoce. Já vím, že samozřejmě i třeba mě to nějaký způsob posunulo, ukázalo mi to zase trošku jiný směr. Seznámila jsem se s lékařem nebo s lidmi, vlastně, se kterými bych se nikdy neseznámila, nebýt moje nemoci, ale přiznám si, že asi by byl svět asi veselější, no, kdyby nebyly nemoce. Kdyby jsme vlastně umřeli jenom na to, že bychom umřeli takový vyčerpávání. Ano, přesně tak. Ale ne prostě na všechny ty možné celosti. Děkuji moc za váš čas. Děkuji opravdu za přijetí pozvání a za to, že jste s náma dávno na svůj čas, protože čas je to nejcennější, co si můžeme dát. A pro mě to bylo velmi inspirativní. Já jsem mile překvapen, že se shodujeme ve spoustě názory a že jsme hozeli stejným směrem. Opravdu mě to a moc mě to těší. A ještě jednou děkuju za váš čas. Přeju vám mnoho úspěchů. Ať se vám dobře zpívá s lehkostí, ať máte spoustu pozitivních amit fanoušků a hlavně jste zdravá. Teda to bylo krásný na závěr. Já moc děkuji teda za pozvání a chtěla jsem říct všem posluchačům, že to tady máte strašně moc krásno, takže ať si určitě všichni přijdou. A včera s vámi, protože jste velice sympatický. Děkuji. Takže tak asi. Děkuji. Tak, to byla Klára Kolmazníková, hostem pořadu Osobní prostor Tomáše Arsova.